Starý zákon vypráví příběh, v němž malý David porazí obra Goliáše. Tento nepravděpodobný vítěz zabil svého obrovského nepřítele pouze pomocí praku a stal se druhým hebrejským panovníkem. Je ale příběh přibarven, nebo se jedná o poměrně přesný popis skutečné události? Zatímco mnozí považují tento příběh za pouhou barvitou alegorii, nedávný nález nejstarších známých filištínských nápisů naznačuje, že Goliáš možná skutečně existoval. Tento artefakt, malý hliněný střep, byl nalezen v Izraeli v roce 2005 archeology z univerzity Tiles Sefi. Je na něm nápis Alft a Vlt, který se podle profesora Arona Demského shoduje se jménem Goliáš. Alft a Vlt jsou nesemitská jména, která jsou etymologicky podobná jménu Goliáš. Studie potvrzují, že řezba byla zhotovena kolem roku 950 před naším letopočtem, což by ji řadilo 70 let od doby, kdy podle biblických vědců došlo k tomuto historickému boji. Nález sice může dodat starobilému příběhu novou důvěryhodnost, ale může také posloužit jako střípek do jiné skládačky, která je ještě zajímavější. Lze předpokládat, že i kdyby se epická bitva skutečně odehrála, Goliášova velikost byla jistě pro dramatický efekt zveličena. Důkazy shromážděné z celého světa v průběhu posledního více než století však naznačují, že existence skutečného obra nakonec nemusela být tak zvláštní. Ve skutečnosti tyto nálezy vedly některé vědce k domněnce, že lidstvo starověku mohlo mít 3 různé velikosti: obry, lidi a hobity. Hobití lidé. Na podzim roku 2004 našla skupina badatelů pracujících v Indonésii pozůstatky rasy hobitů, kteří měřili něco málo přes metr. Vědci zjistili, že tito menší lidé existovali vedle člověka přibližně do doby před 13 000 lety. Výzkumný tým, včetně indonéského paleontropologa profesora T. Jacoba, nazval tuto malou rasu Homo floresensis, pojmenovanou podle indonéského ostrova Flores, kde byly kostry objeveny. Někteří místní obyvatelé tvrdí, že tito hobiti se stále potulují džunglí, což v posledních letech láká stále více turistů, kteří se snaží v džungli tento stělesněný mýtus najít. Pozůstatky obrů. Množství důkazů o existenci rasy obrů je ještě větší. Pozůstatky obřích lidí byly nalezeny prakticky ve všech částech světa. Tunisko, Pensylvánie, Glen Rose v Texasu, na Filipínách, v Sýrii, v Maroku, Austrálii a celé pohoří Urbasa ve Španělsku. Snad nejpopulárnějším a vědecky uznávaným příkladem je obr z Jávy, nalezený jižně od Číny. Podobné lidské ostatky, které byly nalezeny v nedaleké jižní Číně, odhalují velké lidi, kteří měli na každé končetině 6 prstů. Zdá se, že tato polydaktylská vlastnost byla u této lidské rasy pravidelným jevem, jak ukazují další příklady.
V sovětské Gruzii byly nalezeny kostry mužů vysokých 3 až 3,5 metru, které měly rovněž 6 prstů na rukou a nohou. Mezi několika biblickými pasážemi, které se zmiňují o existenci obrů, je v Samuelově knize rovněž zaznamenán tento jev. Ještě v jiné bitvě, která se odehrála v Gatu, byl obrovský muž se 6 prsty na každé ruce a 6 prsty na každé noze, celkem jich měl 24. Navzdory obrovskému množství kosterních nálezů, stejně jako nalezených nástrojů a zubů, které by jinak byly podle běžných lidských měřítek komicky velké, se zdá, že studiu tohoto fenoménu stále nevěnuje příliš mnoho vědců a ti, kteří se mu věnují, jsou zbytkem vědecké komunity zesměšňování. Moderní svět často považuje zmínky o těchto různě velkých lidských rasách ve starověkých textech a folkloru za výplod bujné fantazie, ačkoliv mnoho různých kultur zaznamenalo velmi podobné zprávy. Ve světle různých pozůstatků objevených po celém světě však možná tyto mýtické příběhy byly ve skutečnosti přesným vyobrazením tehdejšího života. Pokud tyto různě velké rasy skutečně existovaly, kam se poděly ty zbylé, které jsou pro nás dnes téměř neznámé? Měli s našimi předky přátelské nebo nepřátelské společenské vztahy? Pomáhali si navzájem? Ignorovali se navzájem? Jaké měly společenské struktury? Zatím nezbývá, než jen vzhlížet k příběhům z dávné minulosti a přemýšlet, kolik dalších mýtů čeká na to, až budou odhaleny i s kosterními důkazy. Tak, a to je konec tohoto videa. Já vám děkuji za pozornost, komu se video líbilo, tak díky za like a u dalších videí naslyšenou.